Zdravím vás. Vidíte mě po velmi těžké noci. Tady je Jana, tady je moje mamka. Navštívilo mě mnoho žen, mnoho mužů dneska v noci. A povídali jsme si o tom, jaký to je milování. Co je vlastně spojení mezi ženou a mužem. A já mám své poznání právě z naší rodové linie. Poznání z kurzu, které jsem věnovala před početím, před příchodem. Vůbec prvního děťátka, protože jsem se věnovala přírodním cestám, přírodním způsobům otěhotnění, přírodní antikoncepci a přírodnímu porodu a přírodní medicíně a přírodnímu přirozenému odchodu a celého kolového života a i přirozeným porodům. Takže jsem obsáhla celý životní cyklus a nyní jsem se rozhodla, a říkám to veřejně, opečovávat energeticky ženy a energeticky muže, protože mám tam svůj přístup. A to, co bych chtěla teď nasdílet, je to, že budu praktická a právě ze spojených vizí a zkušeností a komplexních, vnitřních, i bytostních, i vědomostních, venkovních. Takže jdeme na to. Šaman Velado má na knize květ a kolibříka. Nasdílen v jiných videích. Květ znamená průchozí bránu všech vnitřních bytostí v souladu s tělem, v souladu s venkovním prostorem i bytostmi venku. V tu chvíli se celá konstelace opravdu propojí, spojí a zharmonizuje tak, že z různých konstelačních schématů se všichni postaví do trubice. Žena, která v tu chvíli je v živém těle ženy, tak dokáže svoje lůno a svůj chrám lásky otevřít a mít stále otevřený květ. Stále mít otevřený květ. A kolibřík je ten partner, nikoli ten, který stále chodí pít nektar svojí partnerky, až ji úplně vysusá. Nikterak. Partner, kolibřík, je ten, který opečovává a chrání ten stálý otevřený průchod. Celé ten spojené zharmonizované konstelace venku, v těle ženy i vevnitř všech bytostí a stejně tak vnitřní bytostí těla ženy a venkovních bytostí. A žena ve svém těle má úplně soulad plazího, emočního a lidského mozku. Tak je to správně. Žena takto dokáže být čistou, milující po celý život, bez vlivu chemické antikoncepce. A takto muž dokáže být bezpečným partnerem před bezplánovaným těhotenstvím. A toto není otázka chtíče, toto není
Nyní otázka mechaniky, jak úplně vygumovat ženský mozek mechanickým třením nebo rychlostí a způsobit ženě jakékoliv křeče na těle, zatuhnutí, protože kdykoliv při jakémkoliv tělesném kontaktu ženu bolí tělo, dívku bolí tělo, nebo dospívající slečnu pobolívá podbřišek, pobolívá krční trapézový svaly, tak není v souladu s tím partnerem. Není ještě čas na tyto spojení, poznání. Je krásný květ, který láká sučící hmyz. A na rodičích je, aby opečovávali tento květ do zralosti, do vyzrálosti a aby opečovali svoje poupě do své síly, kdy ona, ta žena, navnímá správně toho kolibříka. Protože když toto naše děti naučíme, tak přestanou se prodávat kondomy, přestane se slyšet na ulicích nadávka ve čtyřmístných písmenech, začínajících na písmenko P a končící tou bránou, tím otvorem. Jenže ta brána, ten otvor, není otvor. Jana Zlesáková vysvětluje celý konstelační krystalický soulad všech předků. Od vzniku, kdy jsme byli trilobitama z paměti plazího mozku, kdy jsme se vyvíjeli přes savce do savčího mozku a kdy jsme se intelektuálně vzdělávali v minulých životech v lidském mozku. A dráždit ženu, a probouzet v ní chtíč a stávat se lovcem své vlastní partnerky, aby její partner vysosal život ze své ženy, co se stalo v mý ženských generacích přede mnou. Tak to odešly všechny ženy, proto mám takto sílu takto mluvit v tlumočení s mojí maminkou, že tímto poznáním s odchodem maminky já jsem byla tak vysátá, že jsem odcházela s tou bránou s maminkou. Protože maminka mi dala život a já jsem byla bez síly tady v tom životě. A je-li žena bez síly, je to zodpovědnost partnera. Není to žádný nevyzrání, je to plná zodpovědnost dospělého, vyzrálého muže. V momentě, kdy se sám rozhodne se spojit se ženou. Proto já se teďka pasuju na průvodkyni tohoto prostoru, protože mám ten cit, mám ten dar. Pořád jsem hledala, co má být mým dalším posláním. A dneska v noci ke mně přišla tato souhra. Týhletý průchozí brány, kdy všichni na mě mluvili. Kdy jsem znovu celou noc nespala a kdy jsem byla v přímém propojení k tomuto rozhodnutí, abych odstartovala smysluplný život mně a dětem, které ze mě vyrostly. Protože moje děti jsou plody všech žen, které dávaly životy a té poslední mně, Janě. Janče, protože dneska mi přišel ze světa světu malíček, kde je napsáno recyklováno od Kristýnky Janičce. A
tam bylo psaníčko a bylo tam napsáno Milá Janínko. A pro mě s maminkou to byl tak silný okamžik, když jsme se zpřítomnili na to, že teď je tady Janínka. Teď je tady Janíčka. A co teda je úkolem Jarči? A tohle je naše nová pouť. Nová volba. Protože vidět, jak hasne moje dítě, protože praxe mechanikou se působí děvčatům bolest. V tu chvíli dívče, říkám to správně, dívče není existenčně, bytostně, vnitřně, tělesně, intelektuálně přijato, vyzrálo k tomu, aby přijalo toho správního kolibříka. A v přirozených ženských kurzech o přirozeném porodu a přirozeném partnerství se říká, když se rozhodnete najít se toho správního partnera na celý život, vysaďte antikoncepci a buďte bez ní minimálně 3/4 roku a čistěte tělo. Protože s antikoncepcí jste otupělí. S antikoncepcí máte otupělý smysly. Cety. Intuice. Takže já se navracím do přírodní antikoncepce, kterou jsem i mojí dcerce nabízela. A byla jsem radikálně, pěkně mi bylo ukázáno, kde mám stát. A protože tímto způsobem skutečně se mnou bylo nakládáno, ve smyslu toho, že když se čistí WC, tak tou štětkou si musí drhnout, aby se to WC pořádně vyčistilo. Jenže to je sex, to není milování. Takže zastavte sexování a pojďme dělat osvětu, která hojí nás, hojí naše ženy, naše zranění vysátý muže, protože oni byli zodpovědní taky za to, co dělali svým ženám. A existence toho, kdy muž postupně srážel ženu, srážel děvče a srážel syna, protože on vládl, tak to bylo, víte, to si pamatuje náš plazí mozek. To je minulost. Tak jsme žili a v tom jsme vyrůstali a to byly kmenový tradice, rodin, aby muž měl existenční klid a ve chvíli, kdy zemřel v bitvě, žena a děti byly volní. Dneska to tak není. Dneska já pozvedávám, otvírám tohleto povědomí, že plazí mozek, emoční mozek, lidský mozek potřebují být v úplné harmonii a souladu u květu, stejně u kolibříka. A aby vám to dalo na zamyšlení smysl, tak vám ukážu, o čem tady mluvím. A nechám to na vás působit. A technikálie o tom, jakým způsobem se zasunuje, vysunuje a kdy lůno ženy stahuje a kdy se rozvolňuje, tak o tom si budeme povídat už v našich kurzech. A vidíte tady toho kolibříka? Tento kolibřík je pan Alberto
hledal. A ten květ jsme každá z nás. A každá z nás má by být opečována takovým kolibříkem, který chrání naše světlo. Světlo ženy. A když žena uhasíná, tak kolibřík se zajímá. Ptá se. Doptává se. A zůstává na blízku. Není to o tom, že by sosal nektar. Na zamyšlenou. Kontakty na mě najdete na xanada.cz, tančícíjana.cz, YouTube Xanada. A skutečně existují přírodní antikoncepce a k tomu, k této přírodní antikoncepci je zapotřebí dovychovat nás rodiče a opravdu chránit. Nikoli si pořizovat samopaly. Jak se říká vtipně, budete si muset pořídit náboje. Není potřeba. Tatínkové, když budete správnými kolibříky vaší maminky, ženy vašich dětí, tak vaše dcery si najdou toho správného kolibříka, který bude opečovávat světlo svojí ženy. Protože když odejde maminka, zhasínají děti. Není kam spěchat. Život neutíká mezi prsty. To chce jenom lidský mozek. Život tady pro nás je. A přesně takovouhle harmonii na tomto obrázku máme žít v našich rodinách. Tak ať se nám daří. To skutečně naplňovat a žít v našich životech. Dneska je 23.7.2024. Já tímto zdravím Kristýnku Vodrážkovou a společně vás zveme do kavárny Nota v Pardubicích od 16.30 hodin za námi. Dneska jsme tam a můžete přijít v tichu a v tichu s náma být, protože inspirace ta funguje přes obrazovky a při přítomnosti i v tichu je mnohem opečovávajícnější. Těším se na každýho z vás. Osobně nebo tady. V mém online prostoru. Uvidíme se. Příjemný den.